Vítejte, přátelé, u prvního dílu z nové série, ale série z Myst Survival. Jak už název napovídá, je to survivalovka, je v early accessu, velmi v raném early accessu, takže narazíme na spoustu chyb, je jich tam fakt jako parádní množství, až to občas člověka frustruje, ale i tak z nějakého důvodu mě ta hra baví a láká mě vždycky zpět. Takže se podíváme na nějakou menší sérii, řekl bych tak desetidílnou, uvidíme. A než bych to tady obkecával, pojďme přímo do nové hry. Moc jsme toho zatím neodehráli. Odehrál jsem nějakých 7 dní, kde jsem hodně jako tak nějak nevěděl úplně, která je, takže se to tak počítá asi za 3. A zde už vlastně vidíme příběh, jasně, 3 roky nazpět. Mlha se objevila, všechny, téměř všechny lidi zabila, změnila v zombíky. A máme tu klasickou zombie apokalypsu, akorát ne až tak klasickou. Přesně tak, my jsme na mlhu imunní a na ty zombíky už teda tolik ne samozřejmě. Nicméně mlha se tady může stále objevit, mlha je stále ve hře, tady už máme nějaké klasické vysvětlivky, to skipnem. Hlavně, že mi neukázali to hlavní, tyjo. Ale ne, dobrý, v pohodě, nevadí, traumata necháme stranou. Když se podíváme do inventáře, tak tady už vidíte klasický život, hlad, žízeň, únava a stamina, výdrž. Takže toto je celková únava, toto je výdrž pro teď, kdy běháme, přičemž ta výdrž teda jako se taky obnovuje dost pomalu ve chvíli, kdy ji vyplýtváte. Na rozdíl od spousty her, ta stamina jede docela dobře a trošku se nám to tady zalagovalo, to by si mělo zvyknout. A můžete sprintovat poměrně dlouho, ale pak se to taky sakra dlouho načítá. Zde už nás vlastně vyplivili v nějakém domku, dali nám nějaký krásný základní materiál, který si tady vylutíme. Vlastně, ano, krabičkou bychom mohli i, ano, pohybovat a můžeme si ji asi rovnou odnést. No a jak vidíte, grafika jako velmi, velmi pěkná, jakože nic extrémního, ale nemůžu si stěžovat, líbí se mi to opravdu velmi. Máme brutálně malý inventář, ten se nám ale samozřejmě časem zvětšuje naštěstí. A teď se teda spíš pojďme podívat na to, v čem to není až tak klasická survivalovka. Zaprvé, ano, je to velká mapa. Je to velká mapa a budeme potřebovat auto. Ještě se mi ho v životě nepodařilo, dobře, zas tak dlouho jsem to nehrál, jo. V životě se mi ho nepodařilo ještě dát dokopy, protože musíme najít všechny části na nějakém pěkném autě a zprovoznit ho. Dále, klasicky den, noc. Přes den, není to 7 days to die, přes den nemáme prostě problém s normálními klasickými zombiky, ale když říkám normální a klasické zombiky, myslím tím normální a klasické, bohužel jsou tu vylepšení, kteří už takový, takovou alergii na světlo nemají. Toto by měl být asi náš první dům, předpokládám, takže tam se podíváme. A pak je tu ona mlha. Kdykoliv přes den může přijít hustá mlha, která zombikům umožňuje pohyb po světle, takže to si budeme muset dávat pozor, vždycky najít nějaký úkryt a tu mlhu zaspat, alespoň na začátku prostě zaspat mlhu. Tak, co mi tady? Já jako nevím úplně, jestli může být nějaký zombouš, ale ne, tady je to všude otevřené, všude krásné. V předchozím buildu, tady byl vlastně docela nedávno nějaký ten pořádný patch. V předchozím buildu zombíci neměli takový problém se světlem, jakože přestože v uvozovkách na světlo nemohli a pomlze jste nacházeli mrtvé zombíky venku, protože byli na světle, tak jo, z nějakého důvodu vlastně jim světlo nic nedělalo, když vyběhli z budov a podobně, jenom tak jakože tak jako se z nich pařilo. Tak nějak bych to řekl. Teď už je to lepší, teď už zombici opravdu jako velmi rychle zabíhají zpátky, opravdu se jim světlo nelíbí, což je super, což je absolutně super. Tady si to teda shelter command, make this your active base. Takhle si uděláme aktivní baseku, což znamená, že ve chvíli, kdy umřem, tak toto je náš spawn point. A momentálně je to naše baseka, takže já si sem, je, ahoj Berino, vezmu si Berinu. Takže si sem dám onu krabičku, kterou jsme si dotáhli. Je, tady je uklizeno. Ono, my jsme to hráli pár dní právě, jak jsem říkal, těch 7 dní jsme odehráli na streamu.
A tady, přátelé, tak tady už je totální bordel. Tady je hromada, hromada bordelu. Tentokrát bychom to nemuseli opakovat, jo. Tentokrát bychom k tomu mohli přistupovat maličko zodpovědně a postarat se o to, aby to tu nevypadalo tak hrozně. Nicméně, taky bych tady ani nechtěl vydržet asi nějak jako extra dlouho, protože vy si tady můžete postavit barák. Nemůže to zase, není to 7 Days to Die a podobně, kde si ho můžete stavět po částech, ne. Ale naopak, oproti zase některým jiným survivalům, kde nemůžete postavit tak nějak nic, tak tady můžete postavit velmi pěkné domy. Máte na výběr vlastně hned z několika, ať už právě tady ta základní kabinka, pokud prostě chcete žít skoro hned ve své kabině, nic přivlastněného. A pak tady máme prostě hunting cabin, která už je o dost lepší, Bčková a Cčková. Vypadají skvěle. Teda doufám, že jako vidím tady, toto bude asi ten samej sešit, ne? Kde si to přivlastníme. Protože tady by měly být i NPCčka, tak doufám, že jako v tom budeme moct žít, jo? Že to není jenom hunting cabin pro NPCčko, ale věřím tomu, že ne. Ještě jsem taky neskoušel, takže s trochou štěstí uvidíme. A následně si můžete všimnout spousty věcí na kraftění. Není toho fakt jako vůbec málo. A moc věcí jsme ještě taky neskoušeli, protože než jsem zjistil, jak se tady kraftí, tak jsme, no, museli jít do options a najít si tam prostě, co který tlačítko dělá. Takže takové jako trošku horší, ale výsledek stojí za to. Teda, dobře, nepředhánějme, jo, zase spíš výsledek téhle hry, myslím si, že tahle hra má fakt jako krásný potenciál a ve výsledku, kdy vyjde do plné verze, že bude skvělá. Teď momentálně je to trošku horší, je to taková zabagovanější blbost, ale jak říkám, z nějakého důvodu do psí jsem se zase lekl. Já věděl, že to má přijít, ale říkal jsem si, nemělo to už přijít, možná to nepřijde. Měli bychom si tu zabarikádovat dveře trošku, že jo, aby to bylo bezpečné, aby nám sem nikdo nevpadl. Jinak vlastně nejsou jenom zombíci ve hře, jsou tady i NPCčka a jsou tady i lehce wishes NPCčka, které jsou taky takové zatím poměrně vtipné a nebojuje se s nima úplně nejlíp. Což si pak ukážeme z jakého důvodu, nebo takhle, ono to není tak hrozné, jenom prostě ve chvíli, kdy si člověk zvykne, že na něj to NPCčko nemíří, ale stejně střílí na něj, tak už je to lepší, ale jo, musí si člověk zvyknout. Já nevím, jak dlouho to tam vydrží, to, co jsme slyšeli, to byla rana. Hele, já tady to asi všechno zatím můžu odložit, že jo, dýku bych si možná měl vzít. To byla rana auta. Nějaké auto ztroskotalo. Ztroskotalo, no jasně, protože auto prostě ztroskotá na ostrov, že jo? Pojďme se podívat na ztroskotané auto, přátelé. A tamhle už hoří. Hele, tak to je zajímavé. Já mám pocit, že my jsme ho měli jinde, když jsme začali stream. A já mám pocit, že bylo někde tady. Tak to je zajímavý. Hele, není to úplně předurčený, jakože ten event je předurčený. Hádám, že pak se to může opakovat? Nejsem si vůbec jistý. Ale tady vidíme prostě auto, který nabouralo, trošku nám to tu hoří, cápek má trošku mrtvolný výraz, tak nevím, jestli je v pohodě. Tak zkusíme, hej, cápku, rescue, prosit, 3 minuty, ho budu tady vytahovat. Animaci bohužel teda nemáme, což je poměrně logické. Ale dívej, cápek úplně v pohodě, ale nechceš mi dát tu vestu? To by se mi docela hodilo. Děkuji za záchranu, není zač, jenom ta vesta. Sure, ne, on si neřekne o tu vestu, chápete to? Malá věc, kterou ti můžu dát na oplátku, děkuji pěkně. Hele, first aid kit, ale tak to je docela dobré. A need anything? Já mám, jej, já jsem tam mohl zmačknout ten trade, že? Jo, já jsem zapomněl. Ano, mohli jsme normálně tradeovat s ním, akorát teda nemáme ještě tak nějak čím tradeovat a zapomněl jsem, takže jsem si mohl vzít nějaký hrampádi a zkusit se podívat, jestli nemá něco zajímavého. Zajímavé také je, že mu můžeme vylutit auto, takže tady tu slavou dýku vyhodíme, necháme si plnou. A nějaké desky, nějaké jablíčko, jako nic extra, jo, ale docela mě překvapuje, že si to sebou nevzal, co si budem. A je tady ještě něco zajímavého? A nemá, z přihrádky si všechno vzal evidentně, nebo tam nikdy nic nedal, to je taky možnost. No a my asi auto teda necháme být a půjdeme pryč, půjdeme se někam podívat, ne? Teda nejdřív asi zase vyhodíme nějaký ty věci. Toto prosím pěkně si oblečeme, ano, zatím tu lítáme takhle, přátelé, takhle jsme ho zachraňovali. Hezký, že? Já si myslím, že absolutně skvělý. Co myslíte vy, přátelé? Jo, prostě takhle jako tam přijdu. I ty rukavice jsem neměl teda, jo, pardon. Ty rukavice jsem neměl. Já si myslím, že absolutně super.
Já jako nevím, já jsem se probral v nějakým kempu a musel jsem utíkat prostě evidentně, než mě něco sežere, ani jsem se neoblíkl. Což teda, no asi jsem si předtím hodně připadal v bezpečí, že jsem se v prvé řadě jako takhle vyslíkl. A nebo byla nějaká romantika? Je naše postava teď taková smutnější? No, nechme polemizování stranou, tady se podíváme do traku, kde není vůbec nic. Pojďme to tu maličko prohledat, já jsem teda už chtěl vyrážet pomalu pryč, že? Ale zapomněl jsem, že jako i kolem našeho baráku, přátelé, je pár věcí na prohledání, že jo? Takže bychom tady měli trošku se porozhlédnout, zjistit, co tu můžeme vylútit. Jsou tady nějaké klasické hadry, můžeme sbírat kameny, klacky, což teda i teď bych měl, teď když vím, že můžeme udělat ohniště, přátelé, ale pořád je to takové. Je to hrozně polovičaté, uvidíte sami, jo. Některé přihrádky třeba jsou skvělý, že prostě přihrádku od přihrádky v nějakým třeba nějaké skříni otvíráte postupně a každá má svůj vlastní úložný prostor. Ale pak prostě z nějakého důvodu neudělali tu poslední přihrádku a podobně. Je to takové ještě nedopilované, nedodělané. Já doufám, že s tím si teda trošku pohrajou, protože se mi to líbí. Ta komplexnost se mi rozhodně líbí. Ale všechno vlastně, co tady najdete, je často takové, ne, často všechno, jak říkám, všechno, co tu najdete, je takové nedodělané. Takže ohniště, jasně, postavte si ohniště. Můžete si na něm upít maso? Ne? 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 Prostě ne? Ono jako ne. Proč by si na ohniště upekl maso, že jo? Jako prostě to chce vysokou znalost, že jo? Napíchnout to maso a dát to na oheň. No, takže ano, některé věci jsou tu opravdu velice zvláštní. A pojďme nahoru, já vám ukážu hned, co jsem myslel. Pokud se nepletu, tak je to zde. Jako tady bychom měli být v bezpečí, jo? Ale já si to asi i tak zavřu. Já prostě. Zase, není to Seven Days to Die, který už jsem teda nehrál pár let, jo, abych byl přesnější. Ale vím, že tam teda občas šplhaly věci, ne? Tam to bylo takové trošku, ale to není Seven Days to Die, takže bychom měli být v bezpečí, ale asi si to radši zavřu tak, jak tak. A tady vidíte, jo, krásně, přihrádka 1, přihrádka číslo 2, přihrádka číslo 3, nějaké náboje a proč ta poslední nejde otevřít? Tak krásně to mají provedené. A pak se vykašlali na tu poslední přihrádku. Ale tady máme nějaké jídlo. A já teda nemám absolutně místo. Ježíš, ten inventář do začátku absolutně šeredně malej. Ale to je v pohodě, to je v pohodě, to garden soil. To se časem spraví, ale to není až takový problém. Kolik těch dýk jsme našli? Taky zajímavý. S dýkama tady není problém. My bychom měli se skládat nějaké ty klacky právě, udělat si, nespíš udělat, najít co? Sekeru. Já mám pocit, i když nějaká kamena by asi mohla jít. Hele, já jsem zapomněl. Páčidlo jsem totiž našel původně úplně jinde a pak až tady jako druhé, tak jsem ho tam nechal viset. Teď si ho vezmu, páčidlo se občas potřebuje. Takhle, můžete piklokovat, nebo můžete páčit, což je úplně super. Pak tady máte nějaké ty klasické staty, jak jsme říkali vlastně hlad a tak dál, ale co je třeba právě výjimečné na tuto hru je mokrost. Vlhkost, mokrost, teď si říkáte, ale to má více her, jenže některé itemy, když si je vezmete do vody, se ničí, což je docela zajímavé. Já jsem pak si říkal, proč mám poničený papír, jako kde jsem ho poničil. A někdo mě upozornil, hele, neprošel si vodou a jenom. Ah. Jo, takhle. Jo, takže ano, takže je to trošku nepříjemné, když třeba táháte papír a podobně. Zase, jo, trošku nedodělané, věci na podpal, papír. Říkáte si nějaký fiber, ne? Nebo tak? Ne, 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 papír. Ale tak tady máme jehličnany a tak, to víme, že přece jako, že ty uschlý jehličí, nějaká tady travička, to dobře hoří. Ne, já říkám ne, prostě budeš mít papír, nebo nezapálíš oheň, chápeš? Takže jo, je to takové jakože, nebo máte tam myslím nějakou šanci, jo, ale je to takové zajímavé. Dobrý, já tady poberu pár věcí. Myslím, že na úvod jsem toho pokecal víc než dost, ještě bychom mohli stihnout aspoň něco pozbírat, ne? A pokácet třeba první strom, než to vypnu. Tady máme první rozšíření inventáře, ale ne úplně toho, kterého bychom chtěli, to je fish, to je na fish bucket, no. Jakože super, hej. Ale batušek bych radši, ale dobrý, dobrý, budu pokračovat. Děsivé šplhání tady na věžičku, ale ano, je tady první rozšíření našeho inventáře. Vidíte,
klasicky taky trošku k nějakým těm předběžným přístupům, třeba jako, který, Dark and Light, ne? Voda, prostě voda jako nám trošku problikává, no, je s tím trošku takový menší problém. A teď už jsem měl třeba totálně zaplněný inventář, máme dva krásné sloty. Většinou právě tady ty baťušky, ježiš, dobrý, jde na to kliknout z toho boku, tam se je rozdě, jako já nevím, to je úplně děsivé, vy špáte a nemáte kam stoupnout na pevnou půdu. Ale dobrý, dobrý, je to v pohodě a většinou právě tady ty baťušky se schovávají takhle jako různě, často na vyvýšených pozicích a podobně, že tam musíte jako přeskákat z krabic a tak dále. A nebo někde jako pěkně schované právě za krabicema, tak no, což je rozhodně pěkný. A mezi tím, co jsem si dával věci dovnitř, tak to je přesně dost pravděpodobně ta mlha, o kterém jsem mluvil. Takhle, já jsem z toho ještě takový zmatený, jo. Tady občas je to taková ta klasická mlha prostě, vidíte, co bydlíme u jezer a tak. A někdy je to ta nepříjemná mlha. Hádám, že tohle bude ta nepříjemná mlha, ale úplně stoprocentně jistý si nejsem. Oni nám samozřejmě dávají nějaký čas ve chvíli, kdy ta mlha přijde, než mi prostě jako dostat se do bezpečí. Tak prostě přijde mlha, nejsou hnedka jako na kraji ti zombici, že by přišla mlha a okamžitě jste dostali zaatakováno, což je taky super. Dávají vám čas si najít nějaký úkryt a přečkat to tam a podobně. Tady je pírko. Já teda jsem nenašel zatím žádnou sekeru. Mám pocit, že sekeru jsme měli hnedka z kraje, ale vůbec nevím, kde jsem ji získal. A sekera je tady teda docela potřebná a opravdu, jak jsem si myslel, nejde vyrobit. Což je maličko nepříjemné, ale nějak se s tím popasujem. Teď jenom nevím, jestli mám přečkat někde, ale asi jo, tohle je hodně husté, hodně rychle to přišlo, že jo, nebylo to tady od začátku. Takže si tady zavřeme dveře. Já fakt nevím, jestli můžou šplhat, takže půjdu nahoru a všechno to pozavírám, ať se cítím víc v bezpečí. Jako můžu, jo, víš co, tady bych si prostě stoupil a pozoroval to z vrchu, ale já fakt nevím. Kdybych měl nějakou zbraň, tak to můžem vyzkoušet, že si tady stoupnu a budem provokovat nějaký zombíky a uvidíme, jestli se dokážou dostat k nám. A už přišla ta hudba. Slyšíte to? To je okamžitý rozdíl atmosféry. A mám pocit, že v tenhle moment už jsou tady. Nebo nejsem si jistý. Ale jakmile slyším tuhle hudbu, tak už nevylízám, no. Dobrý, pojďme dovnitř. Já vím, vy byste chtěli vidět nějakýho zombíka, co? Hele, jsou to zombíci, není na nich nic speciálního, ok? Věřte mi. Nebo dobrý, oni jsou, dívej, tam už se blíží. Oni jsou prostě spíš takový jako infikovaní, není to vyloženě zombík, bych řekl, nebo nepůsobí až tak, je to prostě infikovaný. Ale jak říkám, nevím, jestli může jít za náma, takže já to tady nebudu úplně riskovat. Dívej, tady jsem se nechal otevřeno, blbec Elkan. Tak a vzhledem k tomu, že zatím nemáme co dělat v mlze, protože jako potom budu třeba moct zpracovávat nějaký materiál a podobně. Jenže já nemám, takhle mám pilu, ale nemám klády, pokud se nepletu, pokud jsme si nějaký, mám pocit, že jsme si žádný nevzali. A nemám tu sekeru převážně, která bude potřeba. A když se podíváme do toho, do té výroby structure, tedy struktur, tak tady máme třeba právě workbenchku a podobně, ale to potřebuje desky samozřejmě, opracované desky, takže bez té sekery se úplně nepohneme. Což znamená, že já se tady vyspím, což je takové blbé, protože tím ztrácíme čas a víte co, hlad, žízeň klasicky jde dál. Jaký to bylo tlačítko? Sedmička, dobrý. Vyspíme se hodinku, my jsme tady maličko si o tom pokecali a tak, třeba to bude v pohodě. A třeba ne. Interact? Já to nechci otvírat, děkuji. Já nevím, to jsem si ani nevšiml. Jde to otevřít? Nebo to můžu naopak zazdít? Ticho. Myslíš, že mě slyšel, jak jsem tady dělal teď bordel? Skoro řekl, že jo, co? Problém je, že naše postava nechce spát, když slyší tyhle zvuky, jo? Ona se bojí. Takhle, to je super, že jo? No vás to probere z toho odpočinku. Nebezpečí blízko, že jo? A kdybyste spali třeba někde venku nebo tak, tak můžete reagovat. Ale takhle je to maličko nepříjemnější. Já teda ještě na hodinku si zdřímnu. Jo, vidíš? Přerušilo mě to, je moc blízko. Bych to nechtěl moc protahovat, jako. Se nejde, mám úplně co dělat, hele. Nechcete odejít? Teď by, kdyby tady prošel prostě po té střeše, tak mám infarkt. Ale já doufám fakt, že nešplhajou, no. Dobrý, pojďme. Tak a tady bych to chtěl přerušit, třeba ten spánek. Je škoda, že nejde.
Bo mám pocit, že tam už mi stačila půl hodinka, ale nedá se svítit, ale přerušit to nejde. Takže jsme nějakou tu půl hodinku vyplýtvali zbytečně, ale asi jako lepší, než prostě, tak jo, tak já si jdu udělat kafe a počkáme, než ta mlha zmizne, že jo? Tak, naše první mlha teda přežila, cože? Přežili jsme naši první mlhu, přátelé, to by možná bylo lepší říct. Někde kolem by se mohli válet mrtví zombíci. Dívej, já jsem tady nechal úplně nějaký to firewood a podobně, což asi není až tak důležité momentálně, ale tak jako můžeme si to vzít, dokud jsme takhle blízko, tak je to stejně jedno. Teď vím, že teda klacky mám sbírat taky, předtím jsem absolutně nevěděl, na co jsou, když jako nemůžu postavit ani blbý ohniště, že jo? Ale jo, teď když víme, že je to v pohodě, tak by to neměl být problém. A sleduj. Mrtvej zombík. Nějaký painkillery nebo antibiotika, antibiotika, důležitější, super, já děkuji za antibiotika. Je tady ještě někde nějaký? Hodil by se, nechce to, nechce dělat jako takový ten obláček, že hoří, abychom se na něj podívali, co? Takhle, já říkám jako hodil by se, ale oni vesměs toho moc nemají. Vesměs jako třeba, když máte už zbraň. Zabíjet se je moc nevyplácí. Mačeta, let's go. Tak máme asi takovou tu první základní zbraň, car battery, super, první součástka do auta, kterou jsme našli. Pak třeba tady ten batoh, jo, to je úplně takový ten cestovní bagel, kámo, co všechno bychom tam mohli najít. A nejde otevřít, to je tak frustrující, každopádně máme tady ještě nějaký balíček, ok, hele, to je kousek, to nemusíme asi úplně hrotit. A navíc, jo, my si stejně dáme mačetu semka, že? Ona má teda jenom 40%, koukám, nic extra, ale tak lepší než drátem do oka. Našli jsme fishing rod, to je jako kompletní. Počkej, tak my když dáme inventář, a tady je totiž někde gear, zde je back. Jakože hra je taková zajímavá, no, jakože člověk nečeká, prostě jsou tady takové jiné mechaniky trošku. A ve chvíli, kdy to nedostane vysvětleno, tak to občas trošku bolí, ale ano. Máte tady krásný gear, kde máte základní věci, jako baterka, gas mask, což mám pocit přibylo teďkom, vyloženě právě v tom novém updateu, kdy jsou tady takové zelené mlhy, které vám ubližují docela solidně. A potřebujete nosit tuto masku, která nevydrží moc dlouho ještě k tomu. Zde si můžeme vyrobit bedrolu, ale když si ji vyrobíte, tak ji tam nemůžete vložit. Musíte si ji vyrobit přímo v tom, což je taky takové, ano, úplně luxusní, že to takhle udělali, že máte na zádech bedrol, ale zároveň nedotažené prostě. Tak já jsem si ji vyrobil, proč? No a zde je fishing rod a toto se právě skládá, ne? A, takže to je ten základ, jo? Počkej, ukáž? Jasně. Takže to je ten základ a my si vlastně můžeme poskládat celý normálně fishing rod, tedy rybářský prut. Tady je právě i ten inventář, jak jsme si ho rozšířili o jeden slot, že jo? A koukám, že ještě slotů je tu poměrně dost. Nevím, co se tam bude skladovat, jestli to budou rybky nebo něco podobného. Tak a já teda doufal, že tady najdu sekeru, jo? Ale nevypadá, přátelé. Našli jsme všechno možné, ale sekeru dost hodně ne. Tady byl první rybářský upgrade, hned doma, hele. Hned kde jsme se spawnli, úplně jsem nevšiml, jak jsem šel rovnou pryč. Ne, hnedka tady, hele. Od baráčku na dohled máme takový kemp, takže se tam půjdeme podívat. Po cestě samozřejmě pozbíráme, co to jen jde, nějaké beriny převážně. Pití je tady problém, pití je tady velký problém, protože voda je samozřejmě infikovaná. Co se lekl a to praská ten oheň tady, jasně. Vždycky úplně co? Kdo? Ale ne, to je prostě tady, někdo udržuje oheň, jo. Máme tady spoustu zápalného, jasně, teda cože? Prostě dřeva na spálení. Byla tam pneumatika odložená. Máme tady ještě něco. Jo, toto myslím můžeme vzít, aniž bychom si to museli, ano, vyrábět, tak si to prostě můžeme odníst, úplně luxusní. Nějaký gír, základní náboje, sice ještě nemáme žádnou zbraň, ale hádám, že to se bude, aha, tak už máme zbraň. Aha, jak já to používám, myslím, že, počkej, já bych měl mít, aha, mačetu takhle, zbraň na jednotce. Ano, dokonce logicky ty náboje, které tady byly, jsou do ní, hezký, takže máme své první dva náboje, přátelé. Je tady spacák, který se nám asi nelíbí, já nevím, jestli je promoklej, prasnivej nebo něco, ale vzít si ho nemůžeme, tak pojďme pryč. Nějaká stolička, kterou si můžeme vzít,
V autě už jsme prohledali, že nic není, že jo? Toto se, myslím, nedá otevřít, ne? Ale tyjo, já jsem úplně byl přesvědčený, tak kde jinde než v kempu by měli mít sekírku přichystanou, kde je ta sekírka? Úplně nejradši bych rovnou začal totiž kácet, udělal tam nějakou workbenchku a udělal co nejdřív tu čističku vody. Zde, water purifier. Hele, ale když najdem kbelík, tak my nepotřebujeme sekeru a workbenchku. Tohle dřevo máme, evidentně. Kameny jsme nazbírali, metal scrap jsou v pohodě, takže jenom bucket potřebujeme. Ten by tu taky mohl být, ale taky tu není. Dobrý, v tom případě asi půjdeme dál. Půjdeme se podívat, myslím, do toho městečka, ne? Co jsme viděli bokem. Ještě si říkám, co to tady je. Hele, já jsem to úplně zase mysnul. Ale zase ten rybářský. Proč nám tak prostě vylepšují rybářský baťůžek? Teď než budeme rybařit, hele, tady je nějaká konzervička, to už je lepší. Než budeme rybařit, tak to asi potrvá zatraceně dlouho. A ty, my se tam dostaneme snad s plným inventářem, ne? Nepřesouvá se to tak jednoduše, jak by si člověk představoval, ale jde to, nejde tam vyskákat třeba nahoru. Jakože z toho bychom mohli třeba se skočit, ale nevypadá to, že by tam něco bylo. Ne, jasně, mám jít trošku dál. Jdeme, uložíme si to, vrátíme se domů, ale koukám, že s časem to teda hejbe solidně. Takže přátelé, toto bude asi pro dnešek vše. Hold, sekeru si necháme na příště. Ten první pokácený strom jsem si říkal, že tady padne, ale nevypadá to, přátelé, takže já si odložím toto domů. Kolik máme vůbec hodin? 13:53, hele, tak to je ještě úplně super, to ještě stíháme bez problémů mu během dneška se dostat do toho města. Ne, že bychom si toho tam teda moc vzali asi, jo, ale v příštím díle se tam rozhodně vydáme. Tedy přátelé, pro teď já vám mnohokrát děkuji za pozornost. Ne, já jsem to tam dostal. Také musím moc poděkovat všem Ko-fi členům, kteří mě stále podporují v tvorbě a dovolují nám dále vytvářet videa. Takže přátelé, děkuji vám moc a prozatím mi nezbývá nic jiného, než popřát vám krásný den a snad se velice brzo uvidíme zase u dalšího videa. Ahoj, ahoj, ahoj!